Po mojí levici teď před rokovým barem Netopír stojí Miloš Dodo Doležal. Kytarový mák, zpěvák, skladatel. Donedávna pilíř skupiny Vitacit. Později spolupracoval se skupinou Michala Kocába, Pražský výběr. Momentálně s Milošem spolupracují Američani Guyman Dude a Greg Bizonet. Miloši, proč zrovna ty jsi kmotrem nové desky skupiny Serious Music? Protože si mě vybrali. Miloši, já se tě zeptám na té vaší poslední desce, kterou si natáčel s oběma Američany. Jste dělali písničku Karlův most. Během natáčení této desky prý se odehrály nějaké problémy na Karlově mostě. Jak to všechno vlastně bylo? Tak my jsme chtěli natočit videoklip na Karlově mostě a to nám bylo zakázáno. A jak jste to vlastně teda dělali? No, tak chodili jsme kolem Karlova mostu a to bylo všechno, no, prostě... Střovin na břehu jste natáčeli? Tak, správně, Střovin na břehu, protože Karlův most si pronajal svaz výtvarníků, který nám prostě zakázal vstup na tento most, takže jim všem tě vzkazuju, ať jdou do prdele. A jak jsi jinak spokojený s tím klipem? Jak jsem spokojený? To se těžko dá říct. My jsme ten klip natáčeli v minus 13 stupních, takže vzpomínky na to natáčení moje nejsou teda zrovna úplně nejlepší. Uh-huh. Já se tě zeptám, co je nového ve tvém nahrávacím studiu Hacienda, které leží nedaleko Jindřichova Hradce v městečku Žirovnice. Novýho tam není zrovna nic, jsem novýho nekoupil, co se týče toho, kdo tam jezdí natáčet. Tak jsem to myslel. Tak jsou tam sami prostě skvělí lidi. Natáčel tam i Karel Gott, což je asi největší šok pro všechny tam. A to studio je otevřeno všem, který mají zájem natáčet prostě a který mají zájem dělat muziku a bavit se tím a to je všechno. Miloši, já když vidím tvůj zdravě rokový agresivní vzhled a představím si vedle tebe ve studiu nahrávat Karla Gotta, jak tam stojí v těch naželených kalhotách, v červeném saku, v košili bílej s tvrdým límečkem, jak vy dva jste se tam při nahrávání snášeli? Tam vůbec nebylo postavené, jestli se snášíme nebo nesnášíme. Karel Gott projevil zájem točit v tomhle studiu. My jsme s Jankem Ledeckým pro ně připravili písničky, takže ničemu takovému, co si jmenoval, žádný konfrontaci nedocházelo, protože Karel Gott přijel s tím, že ví, kam jede, ví, s kým bude dělat a všechno proběhlo v naprostém klidu a hlavně musím říct, že Karel Gott je asi největší profesionál, jakýho jsem zatím potkal. Miloši, co jsi myslel o Big Beatu, když jsi začínal, když ti bylo těch 16-17 let a co si o něm myslíš dneska? Když mi bylo 16, tak jsem si myslel, že to je můj život a když se na to dívám zpětně, tak si to myslím i teď. Co bys si poradil mladým kapelám, který dneska začínají v těch 16? Aby hráli. A co bys si popřál skupině Serious Music? Aby hrála. Díky, Miloš Dodo Doležal, speciálně pro Jindřichův Hradec. Čau.